Ven, sa za slunce se noká. Tři, dva, jedna. Já si připadám, jak za socialismu, ty vole, jeden maká a ostatních pět čumí, ty vole. No, a to je někdo socialismus. Tady se nedá pracovat. Prostě, my prostě seriózní úvod neuděláme, ty vole. Ne. Co? Bojím, jak tam je, ty vole. A to si fixem nakreslíme, jak budeme řezat. A pak to odřízneme, no. Ty čudáci se mi tady furt smějou, já se nemůžu soustředit, ty vole. Máme nějaký problémek? Celý to je problém. Myslím, že problém v našem slovníku není. Tyvo, neexistuje slovo problém, vole. Přesně. To by ti řekl každý revolta. Problémy nejsou špatná věc, pokud jsou spojené s tvojím cílem. No ale tady mi to prostě nevycházelo, ty vole. Prostě hotflexa je cesta a kladivo, no. Dík za dílnu, kluci. To je tak, když kostýmu půjčíš, vole, flexu, jo. Já myslím, že docela jako čistá. Ale on nějak říkal, že ji čistil, ne? Že prý byl ještě horší. Je to takhle. Mě zajímavé, nechci ani vidět, jak vypadal předtím, vole. Že se tady vyškrapával šroubovákem, vole. Či Mercedes, vole. Mercedes Owners, no. Přesně, jo. Někde nám to ještě drží, no. No, to byl ten správný zvuk. No. Už jsem měl přesunul pryč, co? Jau, to skřipnu ruku, ty vole. Kurva. Tady to vypadá, že je to docela zdravý, no. Jo, těch hnusných tady odřezu si nevšimejte, jo. To se všechno zabrousí. Dělali jsme to schválně o dost menší. Aby jsme to ještě tak mohli zkrátit, že ta originální lajna je až ta černá. Tady popraskaj koleno. Kámo, brutálně. Au. Prostě teda půjde. Ha? Super je teda ta fréza na ty sváry. Jako doporučuji, stojí to pár korun, no, že má tu lehčí práci. No. Takže jako top tip od vtopu. Přesně tak, no. My jsme mohli udělat sérii, tyhle top tip od vtopu. Top tip od vtopu. Přesně tak. Říkej, mě se zaseknu na tomhle, ty vole. No. Tady to mě s nůžkama na plech, vole. To prostě odjedná. To prostě půjde, jo. No. Prostě dneska bude dole, vole. Nože, jaký na... Kámo, tak stutinu, jestli chci něco řezmě, prasknu i v ruce, ty vole. No, zlomil asi nedáře, že nic moc. Teda. Zlatý dremel, vole, asi radši vezmu ten štít, ty vole, asi, když to vidím. Já asi dám trojkový objektiv a půjdu dál, ty vole. Co je bobřík odvahy? Vole, bobřík odvahy by bylo, kdybych to ještě dělal bez štítu, ale jak už jsem mám docela rád, chci radši vezmu štít. Ale dávám trojkový objektiv a jdu trošku dál, jo. Radši jo, hele. Topu tip číslo 2, používejte ochranné pracovní pomůcky. To je tak, vole, kotouč na manikúru, ty vole. Bože, i Vietnamci, vole, ne? Že ty jsi byl, vole, v Lin Ha, Niles v Olympii. Přesně, vole. Oni tam mají lepší kotouče, ty vole. Freska z Vídu, dobrá. To je jako superová věc. Ale kotouče si koupil ty dremelácky, že ty, co tam jsou, to je fakt tak... Ani ne, no, nechty, ty vole, jako. Další v topu top ty. Jo, to už je další v topu top ty. No, je to, vole. Takže tím se pro dnešek loučíme. Jo, dneska už na to jdeme, no. Dneska už jdeme do Mekáč. My jdeme na Mekáč. Možná jo. Tak v úterý nesednu, ale. A sakra. The next day. Je Mercedesu, ne McLaren. Norris. A minulý rok Ricciardo. Tak ty vole, prdele, a letos tam jezdí ten Piastri. Ten talent mladý. Tak jdu na nic. Špinavý mě to, čo.
Musíš se na ty vstupy do videa upravit, patřičně. Nejča tady má make-up, takže... Dík za dílnu. Nic chodku. On dělá bohu, nějaká kosty kouká na fotbuky, vole. A rozborka zborka, co má kdo na sobě, vole. Telefon je, vole. To swag, no. Je to swag, vole. To swag. Jordan. Jordan everything. Jordan má trenky, tak mám aspoň Under Armour, víš co. No, to prostě all Jordan everything. No to je ono, když to říkám. No to tady leží na zemi, tak to nikde to. Tak čau. To tři, on to říká, přešlo, překročí a... Ale kvůli tomu nic jako jde to, jo. Tak jste řekli, že je erární, tak myslím, že tady bude válet na zemi. No, když je erární, jak se má právě válet na zemi, ne? To je přesně ono. Že reálně tak bude vysáčka na zemi rozházená po celý dílně. Dveře jsme měli nadané proto, abychom zjistili, jak nám lícují s Prahem. Nyní nás čeká finální ošetřování a posléze vaření Prahu na svoje místo. Ty světlo asi nedozeberou, tyjo. Trocha product placementu? Na tu obrušenou patku, ty hrany, co jsme obrušovali, tak po vzoru jiných youtuberů už delší dobu používám Brunox. Je to odrezovač. S nějakým epoxidovým základem. Přečte si to, vygooglete a přečtěte si to. A jediné, co mi, jsem s tím spokojený a funguje to. Že tu máme další top tip od vtopu. Přesně tak. Jak už jsme chudé dílno, jak používám tady už 40krát ty tejště, to je zřenové, nemůžu najít. Díky, než jsem to video budeš koukal, tak prostě řekni, kde jsou, jo. Zde můžeme vidět chemickou reakci Brunoxu, jeho konkrétní zbarvení. To znamená, že máme již povrch připraven a můžeme pokračovat dál. Půjď zase, ty. Na to schodí, jo? Jo. Tak snad tohle schodím pod druhý. Nestuji, jak už na to dneska seru, vole. Kdyby. Jo, jo, výborně, vole. Píči, vole. Znamení se o to nesrat, vole. Jdu za nejprout, jako vždy. Co se dá dělat? Co se dá dělat, no? No pain, no gain. Že jo? To zajímají jenom tyčoky. Přesně. Tak co, už jsi se uklidil z největších nervíků? Ty vole, nejde mi to, vole, a ještě vypadne, vole, prout, vole. Ale tak to už je takový náš evergreen tady, že vyhazujeme, vole. Jo, no, protože mi to nejde a zároveň, že vypadne má prout, vole. To ne, já myslel teda původně ten prout, ale... Jo, aha. Radu nám do toho hrozně řve. Jo. No vole, horší je, že tu máš majitele auta. To je úplně nejhorší, majitele nemá být oprav, ty vole. Přesně, ty vole. Jo. Jo, a přijede další Volvo Kum, ty vole. Byl tam plamínek, co? Jo. Tak tu jí, ty vole, jak sobojí hovno, vole. Pěkně. Možná, kdybych to dal trošku nahřát, tak by to šlo líp, že? Kámo, tak ty sedí utřít, ty vole. Reálně sedí u cíti, říkal, že ty máš bláto na hřišti, ty vole. Ty vole, co to bylo do prdele, ty vole, už. To jsem vymáznul prstem, vole. Se vsadím, že to takhle dělají profíci, vole. Rozděl jsem si to asi málo, vole, bych řekl. Dobře, myšička, kašičku, vole. Žlutou oktávečku. Vole, dneska se tady nedá moc seriózně natáčet.
Dneska to bude velmi neseriózní. Velmi, ale. Dáme na ten spodek další vrstvu toho Brunoxu. Smrdí ty vole. Kapr vyloučený ze systému. Už jsme i našli štětec. Jaký čistý, koukám. No novej už jsem našel. Tak to je luxus. Díky nekupovat, já jsem předtím nevěděl, kde jsou, že jo. Wow. Ready? Asi jo. Jak nám stres už ten cíl. Musím už nám vytuch, ale to by to sneslo kousek, no. By to bylo brousitelný. Uvidíme, řekl svapej. Hluchýmu. Hluchýmu. Přesně tak. Jardu, jak se ti to dneska pracuje v tomhle prostředí? Ten čumí do telefonu. Tady koupili moje barvu na ploty, ty vole. To ten čumí jak bůh domátičky, ty vole. To smrdí, vole. Ty vole, nebo ty vyrejte na tom gauči, že to podle mě důle. Já chci, aby pohled ten gauč. Člověk si jde dneska na důle. Tyhle to by měl být asi relax. Dokud nejdou. Dělej minule. Minule, když jsi... Banánový, vole. Minule, když jsi říkal liky. To mě jedno všechno obsahuje, vole. Já ani nevíc, co jsi koupil. Barvu, vole. Umej si potom v ruce. Jo. Po práci s karosářským felem jsme si oktávku připravili do plnče. Půjde totiž zpátky do žluté, a to hlavně kvůli mezidveřním prostorům. Auto jsme i tak polepili do Petrovo Signifiture žluté barvy. Celý proces lepení můžete schouknout zde a za chvíli vás čeká již skvělý výsledek.